Včera někdo zavraždil Jedi. Všichni tam umřeli, jen kvůli nám. Já dabuju seriál Star Wars a Kolitka. Je to víceméně jiný pohled na Jedi. A myslím si, že budou diváci překvapeni, jak se tady v tomto případě vlastně Jediové ukážou. Já dabuji May. May je taková ráznější, takže v tomhle si myslím, že jsme si podobnější a asi proto se mi i to líp dělá. Slyšíme se? Ano, slyšíme. Nezva. Proč jsi lhal? Proč jsi to svedl na mě? Ale ten dabing není vůbec jednoduchá disciplína, takže pořád potřebuji to vedení. Důkaz? A čeho? Výborně, dáme to jenom trošku do tónu, víc do hlasu. Strašně mě to baví a strašně si toho vážím. Chci sem víc zapadnout. Dabuju postavu Kimera, což je takový ňouma. Je to postava, která není předvídatelná. Má v sobě takový tajemství, kouzlo, který si myslím, že je hodně přitažlivý pro diváky. Něco jsem dělat musel, když jsem čekal a strachoval se. Já jsem na Star Wars de facto vyrostl. Tehdy jsme v tom samozřejmě byli jako hodně ponořený a Star Wars pro nás prostě byl kánon takovej. A ráda bych vás pozvala od 5. června na Disney+. Takže se na to dívejte, je to super. Co si zač?